jede Míša! Ahoj Adame, jak se těšíš na poslední závod? Ahoj všem, no tak
poslední závod na domácí půdě, tak doufám, že se podaří něco zajet. Thank you.
penalty jsou dobrý, no. Jo, ono chce odčouknout, ano, byla překážky. Tak to je pochvala i pro vás, pro fanoušky, David Vršecký.